videí, ve kterých se vám někdo snaží ukázat, jaký to je na Gamescomu, je celkem dost. No a my jsme se rozhodli to naše trošičku zpestřit a ukázat vám takovou abecedu Gamescomu. No a začneme od A, že jo? Takže abeceda. Ups. Nemohli jsme se rozhodnout, jestli dáme B jako Borderlands, který jsme si měli možnost zahrát, nebo B jako Bratwurst, který jsme měli možnost sníst. Si dáme B jako Borderlands dáme. Cyberpunk jsme viděli a stál za to, jak jste asi mohli vidět v našich dvou videích. No a cosplay ten jsme viděli taky a stál za to. Někdy tady na výstavišti se pohyboval takový človíček, který se jmenuje Hideo Kojima. My jsme ho viděli na vlastní oči, fakt přísáháme. No ale zase někam ztratil, asi musel dělat takovou věc, která se jmenuje Death Stranding. Těšíme se, Kojimo. A teď si prošvištíme důležitá německá slofička. Eingang, alias vchod. A tady není Eingang, tady není vchod. Trochu nás překvapilo, i když vlastně docela pozitivně, že pro demonový FIFA 20 si v EA Sports vybrali třeba i týmy Kolína nad Rýnem a Borussia Dortmund, což je jen tak mimochodem zápas, který se právě dneska odhraje naživo. G, jako Gamescom, Skoro na každý výstavě narazíte aspoň na jednu hru, u které stačí jedno video, jeden obrázek, jedna minuta hraní, abyste ji okamžitě chtěli vzít domů a tam ji hrát celý den. Tak přesně tohle je aspoň pro mě Humankind. Sorry, Chrudoši, ch není písmeno. Na Gamescomu najdete spoustu nezávislých, to znamená indie vývojářů, ke kterým můžete přímo na ten stánek přijít, jejich si zahrát, možná se s tím vývojářem i trochu popovídat a třeba od nich dostat si nějaký ten dáreček. Gamescom to nejsou jenom velké hry, ale i ty menší, které si můžete vyzkoušet přímo tady. Viděli jste mě skoro ve všech videích z Gamescomu a jsem i v tomhle. Jestli jsem se vám nelíbil, tak nejste sami, mě se ty moje košile taky dvakrát nepozdávají. No a přiznávám, někde jsem se ztratil, takže jsme tohleto poslední video museli natočit beze mě. Hádejte, kde se odehrává Gamescom? No jasně, v Kolíně. Mazaný medvědy jsme tady sice nenašli, ale to město taky stojí za to. Luigi's Mansion je jedna z těch her, kterou jsme si měli možnost na Gamescomu přímo vyzkoušet. No a je třeba říct, že na minimálně příští půl rok má Switch fakt zajímavý line-up. Sorry, Mario tady není, našli jsme jenom nějakýho modrýho ježka, Mario tady prostě není. Jako čekali jsme od nejnovějšího dílu v sérii Need for Speed lecos, ale to, že nás nechá úplně chladným, to jako ne. Může se to zdát divný, že v roce 2019 je tady hra z roku 2016, ale tamhle za náma je stánek Blizzardu, na kterém si můžete koupit rostodivnej merch. No a tady je LEGO Overwatch. Co se rozlohy a dost možná i diváckého zájmu týče, tak stánek PlayStationu tady na Gamescomu dost možná nemá konkurenci. To můžete konec konců posoudit sami. Gamescom to je oslava her se vším všudy a tak vás asi nepřekvapí, že tady jde koupit třeba hrníček Quake, což nám jednak mimochodem docela pěkně vyplňuje Qčko v naší abecedě. No a taky se můžete podívat třeba na Retro Quake, který jsme měli v jedný z předchozí GPTV. Znáte to, kdo nemá R, tak je amatér. Kromě toho, že je tady Nintendo a Switch přítomný jako takový, tak občas musíte stát taky v nějaký dlouhý frontě, že jo? No a co je lepšího, než v té frontě vzít Switch, dát někomu druhý Joy-Con a zahrát si s ním Mario Kart. To je alias trochu hlučný, ne? Tady se asi fakt vyplatí vzít si špunty do uší, nebo aspoň sluchátka. Paráda, tady někde to ubytko bude. Na Airbnb psali, že to je takový prostorný, v souladu s přírodou, takový vzdušný. Alpský vzduch, tady se bude spát jedna radost. Těším. Na Gamescomu je samozřejmě velmi výrazná česká stopa, no a proč jim tu hru neukázat, když to máme kousek za hranicema a denně se tady proženou tisícovky lidí. Tady je třeba Vigor od Bohemia Interactive. Prezentace, na kterou jsme se původně neměli vůbec dostat, ale nakonec se z toho stalo jedno z velmi příjemných překvapení letošního Gamescomu. To jsou Watch Dogs Legion. Když jsme řekli P, tak samozřejmě zákonitě musíme říct i X. Tohleto je stánek Xboxu a samozřejmě, že je celý zahalený do zelený barvy a teď vidíš jenom zadky těch Němců, kteří tam prochází před tebou. Y jako Y, že? Co mám jako vymyslet na Y? Jako Ichthyosaurus, nebo já nevím, Y, že? Nic herního na Y neexistuje. Nic. No a Z? Z jako závěr. Tak zase za rok. Možná se tady sejdem. Na Gamescomu. Čau.